jmenuji se Jana Havlíková, jsem arteterapeutka, pracuji s lidmi a chtěla bych vás pozvat na náš projekt Wellbeing Camp, kde si můžete vyzkoušet spoustu zajímavých technik, které vám můžou v životě pomoci. Dnes si budu povídat s brněnskou výtvarnicí, lektorkou a arteterapeutkou Janou Havlíkovou. Ahoj. Ahoj. Hlavním tématem našeho rozhovoru bude arteterapie, takže možná na začátek trošku rozkryt, co se za tím pojmem arteterapie skrývá. Mm-hmm. Arteterapie je takový široký pojem. A já když to rozkryju úplně laicky, aby tomu každý rozuměl, tak je to v podstatě taková terapie uměním. Jednoduše řečeno. Opravdu je to terapie jakýmkoliv tvořením. Nemusí to být čistě umění, protože umění je taky takový, může být takový pojem, ale terapie jakýmkoliv tvořením, takže je to patláním, pipláním, kreslením, malováním, barvením vajíček velikonočních, může to být i tvoření oběda, když si to dám jako vědomně, že chci, aby ten oběd vypadal na talíři jako mandala. To může být opravdu cokoliv. A je to čistě jako zaměřený na to vizuální, nebo je to i třeba projev hudbou, nebo tak, protože já artem mám spojený jako s výtvarným? Ano, děkuju, jsi mi krásně nahrál, protože to není samozřejmě jenom o tom tady tvoření, tak to, jak jsem teď popsala, ale je tam samozřejmě hudba a je tam i dramaterapie. Aha, takže, tak to je překvapení, já jsem myslel, že jsou to čistě obrazy jako jenom. Ne, není. Vlastně arteterapie je všechno, co se používá, co se počítá do umění. Takže to může být samozřejmě hudba, protože tou hudbou je to taky jako krásný, když je člověk hudebník a jde si vyčistit hlavu tím, že si zabrnká na kytaru třeba. Teď možná, že zaznělo, když je člověk hudebník, tak lidi by si mohli říct, jestli arteterapie je pro každého. Mm-hmm. Ono třeba občas někde zaznělo, že ve školce jsme uměli malovat všichni a pak nějak jsme se tomu vzdálili. Mm-hmm. Tak vlastně arteterapii může použít vlastně všichni jsme projevem tvůrčí síly, takže asi tvořit můžeme všichni, že jo? Ale přesto rozbít v lidech tady ty předsudky, že neumím kreslit, neumím zpívat, tak nemůžu arteterapeutovat. Je to přesně tak, jak říkáš. Já jsem použila ten pojem, když někdo hudebník, kde si zabrnkat na kytaru, protože jí má doma a je mu to nejbližší. Ale v podstatě je to opravdu tak, že všichni jsme se narodili s tím, že jsme umělci a že se umíme projevovat velmi přirozeně, a to je svým hlasem, že se umíme zpívat, umíme vlastně si, ať nemusím třeba brnkat na kytaru, ale můžu si bubnovat na kbelík do rytmu, a nebo si vezmu prostě pastelky a počmarám zeď, když jsem malá třeba a rodiče mě naštvali, tak já jim za to vezmu barevné pastelky nebo voskovky a celou bílou zeď tam třeba pomaluju. No to teď hodně dělá mladá generace i po stěnách, kde by neměli. Jo. Je to street art, je to umění a v podstatě je to taky pro ně druh arteterapie, protože oni za něčím utíkají. Jo, oni tím relaxují a nějak se projevují a dávají tam svoji individualitu. To právě jsem slyšel na přednášce Stanislava Grofa, takový psycholog v Praze, tak říká, že vlastně západní civilizace jsme dobře vyvinutí jako v rámci technologií a tak, ale chybí nám rituály smysluplný. A že vlastně ty mladí lidi tady tímhle nahrazují to, že nedostanou smysluplný rituál přechodu od rodičů, že by je vzali někam k ohni a prošli s nima nějaký procesy, tak si to kompenzují tímhle způsobem. Možná třeba přijde i na kurz arteterapie nějaký mladý člověk, který nechce postříkat zeď, ale potřebuje nějakým způsobem projevit ten potenciál, tak chodí i mladí lidi třeba na... V podstatě chodí všichni, ale většinou chodí ti, kteří dostanou nějaký impuls. To znamená, že je někdo nebo něco natchne pro to, aby šli dělat něco, co nikdy nedělali. Protože spousta lidí mi řeknou, já vůbec neumím malovat, vůbec neumím tvořit, vůbec neumím kreslit. Když po mně chce dcera, abych namalovala domeček, tak já přemýšlím, jak se ten domeček maluje, mi řeknou lidi. A opravdu spousta lidí se zaseklo někde v mateřské školce, kdy naposledy malovali z čisté radosti. Kdy jim bylo jedno to, co vytvoří, bylo jim jedno, co mají děti kolem, bylo jim jedno, co po nich vlastně paní učitelka chce. Samozřejmě drželi se toho, co dostali, drželi se papíru, drželi se třeba těch voskovek nebo tuže, kterou rozfoukávali, to museli mít. Ale už pak bylo horší třeba s dodržením toho tématu.
ale tam šlo o to, že se jim to líbilo, že jim nevadilo, že jsou špinaví, že mají zapatlané ruce. Bylo jim to úplně jedno, ale bylo to pro ně takový ten projev, že se v tom ztratili a že si prožívali nějakou jakousi takovou radost. Což už teď často není, a pak když přijdou teda lidi ke mně, tak zjišťujeme, kde se v tom vývoji zasekli. Jestli se zasekli někde v rodině, kdy maminka chtěla, aby ty obrázky byly dokonalé, nebo jestli se zasekli na základní škole, kdy učitel mu dal trojku, protože namaloval fialovou krabičku. A řekl, fialovou krabičku, Pepičku nemůžeš přece mít, ta neexistuje. Ale co my víme, měl fialovou krabičku doma, plyšáka, nebo to byla Milka, že nevíme, nebo žlutýho slona. Jo, a tam se ty lidi opravdu zaseknou a mají potom z toho takový blok, že to je, že to vnímají jako takovou křivdu, že nebyli pochopeni. A zaseknou se a už mají pocit, že nikdy nebudou mít tak hezký obrázek, jako má ten soused, a že už vždycky ta učitelka bude nespokojená s tím, co vytvořil, a tím pádem už hodiny výtvarky jsou pro ně, ježiš, zase výtvarka. Místo aby měl radost, hura, já nemusím počítat, nemusím přemýšlet, můžu vypnout. Takže to znamená, jako nelpí se v arteterapii na nějaké konkrétní formě, že by to bylo, že přijdou lidi, sedí ta modelka a všichni kreslí jako to zadaný téma nebo vázu nebo cokoliv, tak tady každý podle toho, jak mu to přijde na mysl nebo jak to přijde z toho proudu, tak vlastně rovnou maluje ten svůj pocit, stav bez nějakého konkrétního zadání. To je přesně ono. V arteterapii se nelpí na ničem. V arteterapii je v podstatě všechno dovoleno. Nic není špatné, dobré, nic není hezké, škaredé. Všechno má nějakou výpovědní hodnotu, něco to vyjadřuje, nese to nějakou energii. Ale u arteterapie jde hlavně o tu cestu, to znamená o to tvoření. O ten proces, kdy to vlastně vzniká, tak vůbec není důležité, jaký bude výsledek. To zní hodně uvolňujícím způsobem. Nabízí se mě otázka v dnešní uhoněné době, jak rychle se lidi dokážou, tak jako nevím, jestli to jde průměrovat, ale dokážou se uvolnit z většího množství hned, anebo tam dost lidi zápolí s tím vyhnat ty myšlenky, že za 5 minut tam, za 10 minut tohle, a dostanou se třeba až za hodinu nebo za nějaký čas do toho, jak to tak pozoruješ, jak to je? Tak všichni jsme ve vleku času, bohužel teď, v tomto moderním světě, a spousta lidí vlastně na kurz arteterapie přijde, že je v zácpě, že nestíhá, volají mi, prosím tě, mi počkejte, my jsme v zácpě a nestíháme. Spousta dalších lidí přijde z práce, kdy se nemohli utrhnout, protože ještě neměli dokončeno to, co měli, nebo odešli z nějakého neuzavřeného rozhovoru se zákazníky nebo se šéfem, a přijdou úplně rozbití a teď tam sednou a nevědí, co se bude dít, ale hlavně to mají pořád v sobě. Takže já, když jim řeknu, že to, co by se chtělo, aby se teď dělo, tak by bylo fajn, aby vyčistili hlavu, jo, aby si vyčistili mysl, vyprázdnili. A teď mě tak na mě koukají a já vím, že to tak jednoduché není. Takže vždycky, když se dělá skupinová arteterapie, tak začínám nějakou meditací. Podle toho, co nám zase čas dovolí, tak buď to 5-minutovou, 10-15-minutovou, a taky ještě záleží na tom, jestli jsou tam přítomní děti. Že pokud jsou přítomní děti, tak se většinou ta meditace zkracuje, protože oni nevydrží tak dlouho. Ale ta meditace je vedu jako takové sklidnění, kdy oni následují prout mých slov a hudbu a vnímají to, co teda říkám, já je vedu, aby se nějak dokázali uvolnit a sklidnit, a vedu je k sobě, jo, aby pořád tam neměli tu práci nebo to, z čeho odešli. Nádraží vlakový. Přesně tak, no, nebo někdo, maminka mladá se utrhne od 2 dětí, přijde si teda tvořit, vypnout bez nich, ale pořád jí jede v té hlavě, jestli ta babička, která je s nima, jestli tomu Pepičkovi dobře vymění tu plínku a jestli tomu Frantíkovi udělá dobrou tu večeři, protože ví, že Frantík to nemá rád třeba, a jestli mi to zapne na té babičce říct, že nemá rád mrkev. Jo? Ještě možná mě napadá, dá se i tohle vlastně. Protože jsou lidi třeba, kterým vyhovuje ta metoda se sklidnit a vlastně jako najít sám sebe jako tím, že se sklidním. A někdo zas naopak potřebuje vlastně ten zmatek a ten stres a všechno jako vybít v nějakým impulzu, tak třeba dá se pro tyhle typy lidí, jako že by tohle
odfouklí ne tou meditací, ale třeba nějakou první kresbou, do které by hodili právě tu energii toho všeho a tu potom odložili a začali kreslit třeba druhou kresbu už z té usazenější energie, nebo samozřejmě, tohle je, by byl ideální stav. Kdyby lidi měli tolik času, aby přišli třeba na víkendový seminář automatické kresby, tak tohle to se přesně děje. Ale když prostě oni přijdou na tu trojhodinovku, kterou máme, a opravdu třeba ten čas je tlačí a chcou všechno stihnout, tak vždycky dáváme nejdřív tu meditaci a potom se snaží vybít přes malbu, protože teď, co dělám nejvíce s lidmi, tak je malba akrylovými barvama na malířské plátno. A tam, protože nemáme čas na to, aby oni předtím se vybili těma pastelkama, do kterých to vlastně vloží tu negativní energii nebo to, co je trápí, protože to by byl opravdu ideální stav. A toto je skvělý před započetím jakékoliv práce třeba dělat. Vyčistit se od něčeho, co bylo předtím, jo? To je skvělý. Tak když já jim dám to plátno a ty barvy, tak akryl má úžasnou schopnost, že není tempera, takže krásně zaschne a my můžeme vrstvit. To znamená, že lidi většinou vrství a nejdřív ten první takový nástřel je třeba ta divokost, jo, nebo třeba ta agresivita, kterou v sobě mají. A pokud se nenechají odradit tím, že je rozum dožene k tomu, že řekne, co to tady děláš, to vůbec není hezký, měla bys vytvořit nějaký hezký obrázek. A pokud s ním nenechají odradit a následují to, co já jim říkám, protože já tam funguji jako průvodce, takže je pořád snažím udržovat se v té pravé mozkové hemisféře, aby ten rozum je nedoháněl, tak jakmile vrství a přidávají barvy, tak vždycky to jde do světlejších barev, do jemnějších. A oni na konci můžou odcházet úplně vyklidnění a úplně v pohodě. Já hodně ráda používám příklad, kdy tam přišla si malovat moje kamarádka, vysoce postavená manažérka, která zaprvé nestíhala, měla nějaký důležitý hovor se zahraničím v angličtině, potom se dostala do zácpy a volala mi, ať na ní počkáme, že určitě jede. A já samozřejmě musím tu skupinku těch lidí udržovat, protože já tu meditaci dělám společnou. Takže nemůžu si dovolit, aby mi do půlky meditace někdo přišel opozdilec. Takže se s těmi lidmi domluvím a snažíme se to nějak vymyslet, aby se začalo společně. Takže jsme na ní počkali, ona přišla, samozřejmě úplně vyřízená. Sedla si, teď začala ta meditace, teď já jsem na ní viděla, protože po očku samozřejmě ty lidi sledují, co se děje, kdo usíná a jak se to na nich projevuje. A jí se pořád otevřely oči. Jo, ona pořád prostě seděla u té meditace, vždycky ty oči otevřela, koukala, prostě nebyla tam s náma, byla pořád ještě v té práci. Takže když potom začala tvořit, a my jsme tehdy měli téma mandaly, což teda jsou kruhové obrázky nebo obrazce, tak ona začala tvořit do kruhu a malovala těma nejsytějšíma barvama, které jsou, takže si brala rudou, kroužila rudou, brala si oranžovou, kroužila oranžovou, teď si brala zelenou, kterou postavila hned vedle té červené, což vlastně je takový jako protiklad, jo? Červená a zelená leží naproti sobě v barevném spektru. Takže to tam byl ten obrázek opravdu takový řvavý, křiklavý, v samotném středu bylo zase ta červená i s černou, takže to byla taková nějaká agresivita. No, ona se nenechala odbít, pořád kroužila dál a pořád přidávala světlejší a jemnější barvy a zjemňovala. No a po těch 3 hodinách té malování, kdy já většinou nechávám ten konec lidem otevřený, takže i když třeba máme konec zhruba v 8, tak ale jsem tam s nimi a někdo končí třeba až v 9. Jo, jak kdo to má, někdo třeba je zase 2 hodiny hotový. No a ona byla úplně špinavá, ona si nevzala nic na převlečení, takže měla prostě černé tubové úplně šaty, lodičky a odcházela, šaty úplně špinavé, bylo jí to úplně jedno. Krásný obrázek, vlastně jemnou mandalu si odnášela a říká, teď jsem spokojená, můžu jít domů. No to mě zajímá totiž, že samozřejmě dneska je takové, hodně jako běží vlivem filmu Tajemství a tak dál, tak samozřejmě lidi přemýšlí nad tím, jak zacházet s negativními věcmi, protože samozřejmě s pozitivními asi nemá cenu nic řešit, prostě si je užívat, ale vlastně přirozeně se do proudu dostanou všelijaký impulzy a teď jde o to, že vlastně by možná bylo pro lidi tohle osvobozující, že to nemusí
potlačovat, ale vlastně můžou tomu dát průchod, ale nějakou cestou, která vlastně neuškodí. To znamená, tady jako neodrazuje se od toho, že když se objeví nějaká negativní emoce, tak ji schovat nebo ji nějak kultivovat. Naopak vlastně člověk by měl na to plátno dát odpovídajícím způsobem, jakým ji prožívá. To znamená, může si tam dovolit i nějaký ostřejší projev v rámci toho, jak maluje vlastně v té skupině a nikdo ho nehodnotí. Mm-hmm. Když se zrovna rozběhne, tak ho prostě nechají, že je v tom a berou to jako přirozený. Mm-hmm. Takže tady jako se s tím pracuje tak, jak to přijde, tak to jde na plátno, bez nějaké cenzury. Přesně tak. Přesně tak. Ona je totiž otázka, co je opravdu negativní. A jestli to negativní má opravdu na mě negativní vliv, nebo že nikdy nevím, kam mě to posune. Ale co se týče těch emocí, které opravdu k tomu, k těm situacím, které v životě zažíváme a pro nás ten moment jsou jakoby negativní, tak k tomu jsou tady ty emoce, takový ty bolavý a strachu a takový a další, tak tam je právě fajn, když se fakt umí ty emoce projevit. Když se člověk nebojí, když to dá na ten papír, nebo plátno, nebo rozstříhá, já nevím, starou deku, aby ji předělal v novou šálu, to je jedno. Ale když to tam do toho umí opravdu vložit a vnímá to tak, že to ze sebe dostane. Že to jde ven, že to jde pryč, protože to je ten proces té arteterapie. A to je právě to, kdy se člověk dokáže ztratit v přítomném okamžiku. A to je ten nejvíc léčivý efekt arteterapie. To je vlastně to, čemu se říká flow dneska jako moderně. Ono totiž je pravda, že teda já jako s uměním mám tu zkušenost, že vlastně to, co se tváří jako stín, takový ten stín, ta temná stránka, jak se říká, tak vlastně když člověk to jako uzná a nějakým způsobem to vyjádří právě takhle tvůrčím způsobem konstruktivním, tak vlastně zjistí, že ten stín mu dá potom vlastně sílu do toho života, který je prospěšný a tak, a že vlastně si to jenom žádá svoji pozornost, stejně vlastně jako všechno je o pozornosti, jo? Takže možná vlastně tohle je ideální způsob terapie pro toho, kdo si to nepotřebuje jakoby poskládat intelektuálně, jako aha, stalo se tohle, jasně, rozumím tomu na racionální rovině, ale stejně furt ty emoce mám nepoladěný, že jo, tak tady můžu přijít a vlastně bezprostředně pracovat s těma emocema jako takovýma, dát jim průchod a vlastně tím změnit jejich kvalitu, že přijdu, vyjádřím a tím pádem oni sami od sebe projeví to, co je potřeba a integruje se to podle nějakých přirozených procesů. Takže vlastně je to terapie uměním, by se dalo říct, arteterapie. Ano. Terapie uměním nebo opravdu terapie tím tvořením a je to fakt o tom sebevyjádření. Jo, protože když to někdo v sobě drží, nezakřičí si, tak to může jít vykreslit. Může si vzít prostě velký papír, pastelky a může úplně opravdu se do toho opřít, až ho třeba bolí ruka, může tam mít černou smatlaninu, spatlaninu, slátaninu, kde ze sebe všecko dostal. A pak si může vzít třeba druhý papír a už si může říct, a teď teda si to harmonizuju všechno, že teď si může tam už něco barevnějšího dát, aby to bylo zajímavější. A když si to takhle vědomě nastaví, tak to opravdu funguje. To znamená, že vlastně možná takové poselství z toho rozhovoru, není to o tom, že bychom v sobě jako lidi něco neměli, nějaký potenciál nebo tvůrčí kvality nebo tak, ale spíše je to otázka toho, že jsme to souhrou nějakých okolností někde uzamkli. A arteterapie je vlastně jednou z možností, jak to odemčit a znovu se k tomu potenciálu dostat? Přesně tak. My v podstatě všechny zdroje máme v sobě. To vám řekne v této současné době úplně každý kouč. Jo. A vlastně arteterapie pomáhá k tomu, aby jsme se k nějakému tomu zdroji dostali, na který jsme buď to zapomněli, nebo vlivem výchovy a nějakého si takového škatulkování, třeba ve školách nebo porovnávání se, tak jsme si ho tam zablokovali, uzamkli a bojíme se, máme tam strach, tak vlastně arteterapie to pomáhá otevřít, najít, vyšťárat z toho někde tam rohu zapomenutého a překlenout se přes to. Protože když se to člověk potom jako vyjádří na ten papír a uvědomí si a zjistí, že vlastně je to příjemný, že ho to nějakým způsobem naplňuje a že se díky tomu může posouvat dál, tak to je potom super. Takže nezbývá, než kdo v tom ucítil, že je to cesta ke svobodě, tak asi vyhledat více o arteterapii.
Já každopádně díky za velmi zajímavé a obohacující povídání. Díky. Rádo se stalo. Hezký den.